pátým rokem se pořádá ve Studenci obecní polévka. Letos to bylo v sobotu 8. prosince. Parkoviště u Sokolovny ožilo návštěvníky, celou akci zahájili představitelé obce společně s Krakonošem. V kulturním programu vystoupili děti z mateřské a základní školy. Ostatně program probíhal celé odpoledne. Kromě polévky byly k dispozici i tradiční sejkory, koláče a medovina. Celý program byl na závěr ukončen hudebně komponovaným ohňostrojem.